Dobrý den, vážení diváci. Nové centrum na podporu sportu a zdravého životního stylu a opatření na úsporu energií. To jsou témata našeho dnešního magazínu z Olomouckého kraje. Univerzita Palackého otevřela v Olomouci unikátní centrum zaměřené na výzkum a konkrétní opatření pro rozvoj sportu a zdravého životního stylu. Má název Baluo. Svým špičkovým vybavením a pojetím je ojedinělé v celé střední Evropě. Aplikační centrum Baluo je součástí Fakulty tělesné kultury, zaměřené na aplikaci teoretických poznatků do praxe. Je to vlastně vědecko-technický park zaměřený na zdravý životní styl, podporu zdraví a prevence zdravotních rizik. Mimořádný projekt je zaměřený na vrcholové i rekreační sportovce, různé organizace i ostatní, kteří se chtějí o sobě něco dovědět a zlepšit kondici. Do vínku dostal heslo Stanice technické kontroly pro vaše tělo. Každý návštěvník, který toto navštíví, projde takzvaným STKčkem, kde tak jak u auta dostane nějakou výstupní charakteristiku svého těla. A když to porovná opět s autem, dostanete návod, jak chyby lidského těla odstranit a napravit, pokud to jde. Srdcem komplexu je diagnostické studio s nejmodernějšími přístroji, kde můžeme diagnostikovat klienty ve smyslu jejich složení těla, stavu kostí, denzity a další věci, fyziologické zátěže a odezvu tedy toho organismu. Záznamové zařízení třeba analyzuje pohyb plavce, geolokační systém zase hodnotí hráče na ploše, na umělé sjezdovce se dá měnit sklon i rychlost, testovat alpské lyžování i snowboard, nebo v Česku ojedinělé fitness centrum. Nenastavujete činky, tak jak, nebo závaží, jak jste zvykli, ale přijdete a čipem se vám automaticky nastaví vaše hodnoty a na obrazovce sledujete doporučení, jak máte cvičit, samozřejmě s patřičnou obsluhou. Odborníci varují před nárůstem civilizačních chorob, obezitou, zbytečnými výdají na léčbu. Proti tomu prosazují prevenci. V Olomouci teď umí vytvořit pohybové programy na míru, doporučit i stravovací návyky na zlepšení kondice a zdravotního stavu. Tak já jsem nadšen, já jsem absolutně nadšen, že se tahle ta myšlenka podařilo dotáhnout do konce. Já jsem praktický lékař pro dospělé a založením sportovec, i jsem se staral o sportovce jako doktor, čili já v tomto centru vidím obrovský potenciál, jednak pro zdravý životní styl všech občanů Olomouckého kraje, vedle toho, že pak vidím další nadstavbu, jako je výzkum a podobné aktivity. Aplikační centrum Baluo stálo zhruba 200 milionů korun. Hlavním zdrojem byla dotace z operačního programu Podnikání a inovace. A teď téma energetická úsporná opatření. Šetří hodně peněz. Příkladem je třeba tato střední škola v Šumperku. Střední škola železniční, technická a služeb Šumperk je největší v regionu. Má téměř 700 učňů a studentů. Zřizovatelem je Olomoucký kraj. Sídlí hned ve dvou budovách. Výrazného vylepšení se napřed dočkal hlavní objekt školy v ulici generála Krátkého. To je budova, která byla postavena v roce 1967 a v loňském roce proběhlo od dubna do měsíce září proběhla rekonstrukce, kdy byla vyměněna okna a kdy bylo provedeno zateplení budovy. Už tady mají spočítány první výsledky, co to přináší pro školní pokladnu. Za poslední rok jsme ušetřili více než 40%, což v částce znamená téměř 500 000 korun. Stavební úpravy teď má čerstvě za sebou i takzvaný zámeček, jedna z dominant v centru města, kde škola také sídlí. Rekonstrukce byla ukončena v měsíci říjnu. Tam byla provedena oprava oken, dřevěných oken, protože se jedná o historickou budovu, tak musela být zachována ta dřevěná okna a také byla opravena fasáda. Oprava hlavní budovy přišla na 26 milionů korun, z toho olomoucké hejtmanství dalo 2,5 milionu, zbytek činili dotace. Zámeček, to znamená budova teorie na Bulharské ulici, byla rekonstruována z peněz kraje, z peněz zřizovatele. Olomoucký kraj přispěl částkou 11 milionů korun a město Šumperk ze svého rozpočtu dalo 1 milion korun. Na opravy a modernizace budov škol došlo v poslední době také třeba v Hranicích, Olomouci, Zábřehu nebo Jeseníku.
Olomoucký kraj během 5 let zateplil, energetické úsporná opatření provedl na 37 školách, jejichž je zřizovatelem. Ta celková částka bylo přes 740 milionů korun. Z toho 400 milionů korun šlo z evropských dotací v rámci operačního programu Životní prostředí a zbytek dofinancoval Olomoucký kraj. Další školy mají přijít na řadu v následujícím období, jak bude možné žádat o nové dotace, které se připravují. A to je všechno, mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.